Takže ahoj, já vás zdravím, já jsem Nikča a vítám vás u dalšího videa. A opět jsou tu jazykolamy a já se vám omlouvám, že dlouho nevyšlo video, protože jsem jezdila po dovolených. A teda jdeme na to. Mám tady 2 jazykolamy, jeden mi vymyslel můj brácha. A to je osuš si šosy, řeknu to 5krát. A jednou moje kámoška, dokonce to myslím napsala do komentářů, nepamatuju se. A to je, to neřeknu ani pomalu. Šli pštros s pštrosicí a 3 pštrosáčaty. Já to řekla? Ne, dobrý, takže jdeme na to osuš si šosy. 5krát, jo? Osuš si šosy, osuš si šosy, osuš si šosy, osuš si šosy, osuš si šosy. Mám to 5krát. Takže a teď na toho pštrosa, toho budu říkat půl hodiny. A řeknu to 4krát. Mě to ta kamuška tam myslím napsala, nebo mi to řekla, nevím. Si nepamatuju. Takže šli pštros s pštrosicí a 3 pštrosáčaty. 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 Bylo to hrozně pomalu, ale to nevadí. Já myslím, že vám to úplně stačí. A já se s váma můžu i rozloučit. Moment. Takže moment. Mějte se krásně, hezké básně a čau čau. Yeah.